Hey, dude, aerosol vloggers. Takže servus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Pozdrav diváky, Bobo. A dneska to bude další gameplay. Bude to opět z arény Zelhoty, ze které jsem již dva gameplay vydával. Najdete je buď na kanále, nebo vpravo nahoře v kartě. V tomto gameplay vás čeká poměrně dost killů, bohové tentokrát ke mně byli přívětiví a protihráče mi se sílali na ideální místa. A spolu se mnou si tentokrát zastříleli taky dva borci z RMA Airsoft. Odkazy najdete v popisku videa. Moc jsem na této akci neběhal, jelikož jsem na akci dojel na kole. Při dnešních cenách paliv by se totiž po natankování plné nádrže cena mého auta zčtyřnásobila, takže jsem spíš jen tak hledal ideální pozice na získávání killů. Zbraně M4 Block 2. Ze začátku to byla spíše taková oťukávačka, ale zájem většinu hráčů opět klasicky směřoval k budově. Já jsem se tedy pokoušel pohybovat směrem ke středu hřiště a vyzobávat nějaké ty killy. Jak můžete vidět, většina lidí se opravdu zaměřovala na barák, o mě se venku nikdo moc extra nezajímal, což je u mě stejné jako v reálném životě, kdy jediný, kdo se o mě zajímá, je bába z finančáku. Venku jsem tak postupně pozbíral pár kilů. Jo, promiň. Ten za gumama je dole, jo? Ten za gumama už je dole, je mrtvej. Jo. Jo. A few moments later. Jo, jednoho mám. Action is coming. Dobrý. Jo, dobrý, dobrý. Put your hands up!
Jo, dole, je dole, jo? Tam už nikdo není. Jo? Jo, promiň. Asi jo. Cák můj na květák. Zdravím Ivoryho. Jinak tento pozdrav neberte nějak špatně, s Ivorym jsem za dobře a prostě mi na jazyk přišla jeho hláška. Nekopíruju ho, takže jsem hned odkázal na něj a tím toho ještě jednou zdravím. A few moments later. Takže jo, tohle by bylo pro tohle video všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě zase můžete hodit like nebo odběr, v popisku další moje sociální sítě, Instagram, Twitch, Discord a podobně, já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím servus. Kde?